Honzi, všechno na jistotu, jo? Nebyli jsme na hřišti, tak tohle nevím jedno. Proti balonu někdo, proti balonu! Pro sebe, Firu. Pojď tvojí stranou, Luky, pojď tvojí stranou. Dobře, Lukáš, dobře, dobře provedený. Červený házej. Ty přes jeho špičku. Firu, ty jdu hraj. Z nohou, no jasný, tak mám to s nohou. Dobře, Lukáš, z lidu. Pojďte, jsem rád. Alex, dotlap, ale si dotlap, ruce, ať ho máš nadlepený. No. Udrž, nevadí. Pober. Benny najednou! Až Alex u mě. Až dlouhý Alex, Benny nalepce na Alexe. Tam asi od mě. Jeden. Ne, oba.